Zdarec lidi, já vás vítám dneska u hry The Infected a dneska to natáčíme z toho důvodu, že vyšel novej update, což je skvělý, přibyly tam spousta věcí, což je perfektní, jo, takže si ukážeme, co tady přibylo. První, co si tady mrsknem, že tady vzniknul Southbench, jo, a ten funguje zcela jednoduše, vezmeš tady jeden woodlock, mrskneš ho na to a slyšíš, jak pila funguje a z toho ti vypadnou dva takovýhle panky. Jo, protože dneska, když už budeš stavět, tak už trošku jinak, jo, už nejenom z woodlogu, ale i z těch planků, jo. Něco, já samozřejmě ohrada, tady něco bylo jenom z woodlogu, ohrada už taky potřebuješ. Tam teda woodlogy ti stačí, to se nezměnilo, ale většinou k zdem a tak potřebuješ ty planky. Takže to trošku stížili, že to bude na díl. Pak další věc, co jste si určitě všimli, je tady ten povoz. Jo, takže tady normálně zahákneš, můžeš s ním i běhat. No, pěkně s ním zaparkujeme tady třeba, takhle šup, protože už tohle nic si nedá vzít, jo, plný, prostě to nevezmeš, jo, tam ti píše, abys to všechno, ty staky prostě dal do kša, jo, a dá se to, když to vezmeš, takhle hodí do toho, tady myslím, že bych se jich měl snad vidět, jestli 11 nebo 12, teďka jsem to zapomněl, myslím, že spíš surý číslo, že spíš 12. Jinak v ostatní věci, jako bedna s kamenama, pořád jde přesunout. I tady ty malý klacky a to je tak asi všechno, jo, jen ty velký prostě teďka to zakázali. Další věc, co změnili, že dříve šlo, počkej, já zase mám nějakou asi žížu, ne, proteiny, mě chybí, protože tak tady sežereme nějaký maso. Tak, a to sním, tohle sněz a tohle sněz, dělej sněz to a tady naházím a teď potřebuji naházet to maso, ať se mi tady... Co mi neskazí zbytečně, protože já opravdu jsem to začal, tak jsem zjistil, kolik jsem měl zase zkaženýho masa. Tak, jo. A abych to dokončil. Dříve, když jsi vzal prostě plnou láhev, jo, tady napustil si špinavou vodou, tak ona stačila dát do truhly a nebo nějak hodit na zem, zase si zpátky bude byla čistá. Tak už to taky nefunguje, jo. Už opravdu ji musíš nechat převařit jako po staru, takže prostě šoupnutý sem a obtovo, jo, aby nechat převařit. Takže to je taková věcička. Pak si ukážeme, co je tady další novinky. Jo, tady to vidíte už, možná to úplně nepoznali, ale je to šíp z kosti. Jo, dneska, když zabijí zvíře, vypadne z toho jedna kost, prostě maso a kůže. Jo. Ale... Čekaj, jsem chtěl něco říct. Jo, ale to je tak nějak, jakoby, je to navíc. Což je super, takže i ty šípy vlastně, ty s kostěnou vlastně špičkou, vydržejí víc, jo. V tuto chvíli oni píšou, a to tady na tom šípu bylo i možná napsané, když se na ní podíváme, jo, že 0% šance, že ten šíp zničíš. Takže když se trefíš, tak ho vždycky najdeš, jo, protože ty kostěný, nebo ty ne ty kostěný, ty vlastně z kamene, tak tam to bylo 50 na 50. Tady už by to mělo vydržet vždy, což je taky dobrý, že ušetříš. A když to řeknu jednoduše, zabijeme si nějaký prase. Tady jsem něco viděl, kde je. Tady jsem slyšel prasátko. Takže si to aspoň ukážem. Tady nic nevidím. Jo, z ptáků nic nepadá, jo. Ptáky prostě tam jenom fakt maso, pírko, ale... Kámen. Tak ono nějaký tam zvíře přijde, tak si opak sejme, ukážeme si, jak si dělají ty špičky. Nehle, tam něco, tam medvěd. Medvěd Kodiak. Sebereme a vidíte, hele, a vypadla kost, jo. Máme kost. Tu vezmete. Vezmete tady na ten vlastně stůl, na tenhle ten druhej. Advanced Workbench. Dáte ji tam a z toho vám vypadnou tři kousky takovýhle. Jo, vidíte, šup. A dělá se to stejně, prostě, jo, zase. Jeden klacek, jedno lano, jedno pírko a buď kámen, anebo tady ta špička a vyroste vám z toho takovýhle šíp. Takže to se nezměnilo. Vlastně co ještě změnili, když jsme tady u toho baťohu,
že se to dá rozpůlit takhle pěkně baťušku, jo, po pěti to je super, jo, když to budeš mít samozřejmě víc jako ty pírka, no, tak se ti to prostě rozdělí prostě na nějaký dvě poloviny, když to nebylo úplně polovina, že jo. Jo, tady mám luk, ale ten je na prd, počkej, já ho zničím, to mi tady, počkej, zničit, yes. Tak, ať mi tady nepřikáže, protože on už doslužoval, tak já jsem si v rychlosti udělal novej. A ukážem si tady další věci, které tady jsou a už to asi zahlídli. A jsou to střechy. Jo, jsou tady různý druhy střech, ale to pro mě není tak úplně tak zajímavý, ale tady máte ten stavbench, paráda, ten povoz, tu kárku. Ale co je super, je tady, jsou tady dva stoly, ty zatím jakoby úplně ničemu neslouží, jo. Ten takový prostě do toho interiéru, nic víc. Ale tady ty tři skříně jsou super, že si do toho budeš moct skladovat ty ingoty. Což je perfektní, že už to nebudeš muset dávat do truhly a budeš na to mít svoje místo. Což se mi líbí, to se mi líbí. Jo, a vlastně tady přidali ten jeden, ten, či tady to by mělo jmenuje firewood, plank tady. I na ty prkna můžeš tady si udělat ten, tu stojnu. Tak. Teď, a tady mám prasátko. Já ho sejmu, já si... Ale jedna stačila, pěkně do tlamy a je po něm. Tak to vezmem. Teď asi fakt chci udělat šípy tady s tím, že by měli účinnější. A teďka si myslím, že žádný zombík nenaběhne, protože já jsem si na začátku hry je vypnul, aby mě tady neotravovali, jo? Protože většinou já pak, když jsem po něm šel, tak jsem přestal mluvit. Takže jsem si tohle jakoby stlumil a vypnul jsem si je, ale příští růz si mají zapnu, protože samozřejmě z nich padají věci. Což je skvělý. Ale lidi jsem okrát zjistil, že jsem si zapomněl zapnout stopky. Takže uvidíme, jak to bude dlouhý, teď jsem vůbec se v tom nevyznám. Já ještě přemýšlím lidi, co tam je novýho. Jo, opravili samozřejmě pár chyb, jako je nějak pohyb těch zvířat, že už by se neměli tak bláznivě kroutit a nějaký maličkosti. Jo, pak samozřejmě jsem říkal, něco tady jakoby zakázali, aby to nebylo vidět. Jo, a už vím, co tady ještě novýho lidi. A to je, že já si vezmu kladívko. Tak, tady to dáme. Šup, les tam, tak máme, tady to. Tady to žulový jsem chtěl říct. Máme kladívko. A když dneska chceš něco opravit, jo. Tak tomu prostě potřebuješ už materiál. Jo, takže čekaj, já asi nemám místo zase. A čekaj, když tohle odhodím. Ne, jsem to chtěl odhodit celý. Jo, všechno odhoď. Tak, vezmeme si jeden plank. Až teď to jde opravit, jo. Takže už to nebude jaký, že tam jenom budeš běhat po útoku a jen tak jednoduše prostě tady do toho mlátí, tak jsme to dělali. Už to taky nejde, no. Už to trošku stížili, ale zase na druhou stranu, je to logický, jako, proč, z čeho by se to nějak mělo opravovat. Což mi úplně nevadí. Tady potřeba dát cementy na tohle. To je vero, no už to bude dražší ty opravy. Takže možná se o to člověk bude víc snažit ty zombíky prostě pozabíjet, nenechat je mlátit do toho. Akorát se je trošku škoda, že tam nepřibylo, vlastně nepřibyl žádnej žádný nástroj jiný, krom toho šípu, jo, že tady to se nezměnilo, vlastně jediný, co máme železný, je tady ten upgrade tool, ale nic jinýho, jo. A tady vlastně taky vidíte, že nic nepřibylo, že nekecám, jídlo si myslím, že zůstalo taky tak nějak víceméně stejný, hadry jsou taky stejný, tohle vlastně jen tak, že jo, ten hrot kosti, a tady, že se dá dělat už víc věcí zase, jakoby po více kusech, což je fajn. Já si myslím, že těch věcí je docela dost a mně se to líbí, jo, mně se to líbí, já doufám, že další jakoby update, jestli nebude trošku dřív než za 14 dní, že by tomu mohli konečně se něco přidat, třeba zrovna ty železní nástroje, no, to by se mi fakt jako osobně líbilo. Že já nemám u sebe sekíru? Mám. Vezmeme si povoz. A jdem. Ještě jsme neviděli vlka. Ale když jsem se připnul, tak tady hulákal. Ale protože se blížila noc, tak jsem ho... jsem to nechtěl vzít do ruky. Tak jsem po něm nešel a nenahrával jsem, protože jsem říkal, když už to budeme natáčet, tak ať je světlo. Tak taky zkusíme.
Tak uvidíme, kolik toho ještě nazbíráme. Ale vypadá to, že to bude po 12. To je po 12 kurcích. Jak se říká, důvěřuj, ale prověřuj. Ne, tak ne. Kolik jich tady jsou? No. Tak blbě se stojí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Počkej, teďka. Tak uděláme znovu, ale. Ačkej. 1, 2, 3. Vyhoď to. 1, 2, 3. Máme 6. 1, 2, 3. No tak fakt jo, po 11, ty, já jsem si myslel, že to bude spíš sudý. Já jsem si říkal, nevím, jestli vám tady kecat. Tu pozbíráme a odvezeme si to pěkně. Bejsce. To taky půjde. A když tady to vezmu, půjde odtáhnout ten. Nepůjde odtáhnout, škoda, že bys to mohl ještě s tím. No a nepoznáš vůbec stíhu, váhu, nic, to je dobré. Ještě plnej, nejde s tím pomalejš. Takže naplníme si staky, jo, nám prší. Tak je zpátky. No, parádní. Se podíváme ještě tady nahoru, tady se vlastně nic nezměnilo, tady se připravu truhlu, na to potřebuješ 10 planků. Ty solárka, baterku jednu mám hotovou. Tak já přemýšlím, že bych možná teďka zase, když už tady vyšel nějaký update, že bych si to zase mohl zahrát a trošku ten baráček si zase doplnit. Jo, jak jsem říkal, podlahy nebudeme dělat betonový, to mi přijde škoda, to nemusí být, ale ty strany bychom mohli. Tak si sem hodíme nějaký prkénko. Tady máme štik. Tady máme taky nějaký štik. Štiky, to máme rádi. A čekám, protože tady hnije, to je škoda toho masa prostě. Aha, já jsem to nevzal, protože já mám tady spousta bordelů. Já si budu muset udělat, dáme si teda, tam bylo kolik, 8 těch na tu truhlu. Můžu rovně dva. Koukám, že si těch stolů asi udělám vícero. Jo, a fakt to jde jenom po jednom, dva tam nestrčíš. Abych to tady mohl dělat double. A mi to asi úplně na pohodu, protože jako 4 woodlogy stojí, což není nic hroznýho. Jo, očekaj, já stejně si musím udělat místo, ale tam dotáh, že? Protože já ty kaloty vyhodím. Tohle to bych mohl dát do toho, do truhly. Tohle to taky, taky. Opravíme si tu jednu kostičku, když už ji máme. Teď jsem. Tak no, ale už 17. Tak 17 šípů, to už je slušný. To už se mi líbí. Tak. Kolik toho mám tady? Pozbírej. A jedna navíc. Čekat. Já tohle pozbírám a dám to sem nahoru. A mi ty kalhoty, ty nosím. Aha, jsem ty kalhoty nevzal. Jak to jsem ty kalhoty? Či, a když jsem tady, jak tu kůži tam můžu dát? To tam určitě můžu dát. A teď nevím, jestli se mi tam budou vejít ty kalhoty, sakraš. Ne, aha, on si je oblík, že jo, když jsem je dal takhle, on si je oblík, 100%. Jo, on si je oblík, no a tak já mu dám zpátky tohle. Helma. Snad se nebude potit. Vlastně u posledního rádia. Dílu mi tam někdo psal, že si můžeš oblíct to tričko, já ho tady vlastně někde mám, který chladí, aha, někam se mi mrsknu. Asi nahoře někde budu. Tady? Ne. Jaká jsem měl triko? Já už triko nemám, nebo ho mám na sobě. Ty, já jsem se vůbec nepodíval, ne, nemám ho na sobě, ale triko. Když si uděláš tričko a tričko chladí. Jo, jak byly ty bedra, ale teďka nás stejně čeká už zima pomalu a jistě. Takže to nemá ani smysl. Hele, tam nazbírám ještě něco, tak štiká. Už se tady válí. Tak to pozbíráme.
jedno dáme sem, jedno dáme tady do staky třeba, a dobrý. Tak, tady vodu žádnou skoro nemám, plenka naprší. No, že já fakt přemýšlím, že bych udělal další videjko, kdybychom, takhle, připravím si určitě jakoby materiál, aby jsme ho tady měli dostatek a začneme to tady nějak zase dávat dokupy, to bych mohl natočit. Zase něco z tohohle z té hry vidíte, ať si nemyslíte, že jsem se na ní úplně vykašlal. Tak a já ještě přemýšlím lidi, jestli jsem na něco nezapomněl. Takhle, mě napadlo, že bychom si mohli zkusit udělat tu skříň, třeba... Já na železnu. No jo, ale kam jí dát? To nemám místo. A zase s tím běhat nahoru a dolů, když všechno budu dělat dole. To se mi taky nechce. Tady to můžeme dát klidně nahoru. To mi nevadí. Tady uvolníme místo. Tak, hezky. A postýlku bych mohl dát víceméně taky nahoru. Tady k tomu klidně. Je to tam? Nejde? Ne. Tady pod schody skoro. No. Wake up. Stávej. Tak. No vidíš, ale máme tady hnedka místečko a uděláme si... Uděláme si skříň. Třeba na železní. Já mám to správně otočený. Asi jo. To mě obrácně. Takže, tyjo, 15 plan, to je dost, ty vole. Tak to bude chvilku trvat. Takže během tohle čekání, často nebyl, dělej. Během tohle čekání, já vám lidi chci strašně poděkovat. Opravdu za shlídnutí, za nový odběratele, takže nový odběratele, vítám vás tady na kanále Usmegouše. Já věřím, že budete chodit rádi a budete rádi koukat na moje videa. Už se stmívá. Svítilnu osvítíme. Někdo mi tam taky psal, jestli budu hrát do budoucna hru Subsistence a já si myslím, že jo, že se k ní taky dostanem časem. Jo, neříkám kdy, protože zase teď víte, že mám rozehraný i jiný hry. Jako Night of Dead, kde nevím teďka, jak budu pokračovat, jo. Zase bych se chtěl trošku kouknout i jiným směrem trošku, abych, jak říkám, u jedné hry nezůstával dlouho, jo. Ono i pak, jako by to je vidět na tom vlastně sklídnutí, že to těma dílama to postupně klesá, jo. Což zase já si říkám, že dojít, já nevím, takovýmu, že to video bude nakonec třeba 5-10 sklídnutí, se úplně bych nechtěl, abych do takového, jako bych si říkal, tyva, už nebavím. Tak radši přijít s něčím třeba novějším, nebo to domů dá trošku, jak se říká, pauzičku. Tak. Já to podpíjím, ty jo, to nich vezme. Kolik ještě? Jo, aha, jí mám obráceně, super. Ještě si se dá otočit, počkej, já si ji otočím takhle. Tak znovu ji chytneme, protože když ji nechytneš, tak bys tam neměl prostor. Hezky ji tam dej. Tak jo. A železný, že jo. No a pořád tohle ještě neudělali, že bys to mohl brát do baťov. No, pořád musíš takhle lůčo. Neudělali nic, no. To je. To přijde. No. Hezký. Mám tady něco železný. Ale liška bystrouška tady huláká. Tak si vezmeme lišku. Tyjo, to je tma nějak brzo. Tam je, už ji vidím. Ha, ha, ha. Pojď sem, holka. Zrzatá. Já jednu do hlavy. No, aspoň budeme mít kostičky. No, tma je krásná. Tak já zavřu. No. Jo, chtěl jsem si těch na tu baterku. Teď si nepamatuju. Já ještě vejš vlastně. Jakou ona má výdrž, ale myslím, že to není žádná sláva ta jedna, že to je tady. Jo, ale už to klesá, no. To na celou noc nevystačí, takže fakt ji bude ještě baterek asi potřebovat asi vícero.
A už ani nevím, co tady ještě potřebuju. Copper ingot a elektrický dílky. No, tak to bychom si taky mohli dodělat. Ať to mám trošku kompletní. Ať to doděláme, i tu ledničku, že jo. Tady železných, tyjo, 15 ještě. Elektrický, to je drahý ta lednička. Ale to dobrý, je to taková věc, kterou úplně nutně nepotřebuješ, jo. Takže, jak se říká, bez toho se člověk obejde. Ale prasátko. Pojď. Tyjo, přímo na čumák, jako. Jsem plný bezkonkurenční lovec zvířat. Když to se vám ukázal už tolika, prostě v tolika her, že prostě já skoro neminu. Teda já skoro minu po každý, ale... ne, nikdy se mi to podaří, že mám... Tak, hezký lov. Tak, počkej, uděláme si ty kosti ještě. Podou to nejde, no, to je škoda. To musíš rozdělovat. No, ale 23, no stoupá to, stoupá. Já si odnesu ty kůže. A že tu čepu tam můžu dát taky, asi nikam takhle švihnout, to není nic proti ničemu. Podem pum pum. Jo, ještě jsem zkoušel, když to tady budu chtít dát, to nepřibude, no. A já jsem umřel. Aha, jasný, protože se mi tam točila hlava. Umřel jsem, ale dobrý, ještě o nic nepřicházíš. Tak to je taky dobrý zjištění, to nezměnili. Že ti to zůstane, že ti nezůstane nějaký baťoch, nebo... Já už jsem si říct, že jsem se to objevil, jsem úplně zapomněl, že jsem si dal tu postelínám, že jo. No, hezký. Tak to je fajný, Všechno to pozbíráme. Tak tady nedělá nic. Že bychom si mohli něco hop, rychle postavit. A na to potřebuju kladívko, tady to železný. Tak tady dole to mám, počkej, mám to dole všechno, já teďka nevím, jestli ty... Tady to nebudu dělat, to je v pohodě, jo, mám to vlastně, to bych poznal zevnitř, že bych tu podlahu neměl dřevěno. To je super! Tady říkal jsem podlahu, ne? Tak. Ještě by mohli změnit ten zvuk, protože... A už nemám. 10. No, ale zase pár zdí. Střechu, no. No tak já teoreticky bych ty solárka, všechny, pak mohl přesunout trošku jinam, že jo. Udělat si třeba tady něco takového, jakoby patro nebo balkón. A tady nad tím mít pak prostě střechu. To bychom taky pak mohli do budoucna udělat. No. Tak to je hezké, No a já už mi také nenapadá, prodělám to lidi ještě jednou, jestli jsem na něco nezapomněl. Tady ne, to jsme si říkali, ty střechy, ty místa, tady taky, krom toho, co jsme si řekli, nic nepřibylo. Ty stoly opravdu jako nejsou víceméně k ničemu. Zatím třeba pak dostanou nějaký účel. No, tady víc, tady nic. Jídlo taky zůstává tak nějak stejný. Hadry nepřibyly. Cooling ship. Jo, to je ono. Tady ubývá tu, to je to na snížení teploty. No, knížky si myslím, že jsou taky všechny, to jsem ani nekoukal, jestli náhodou tady, ne, ty mám všechny stále. A myslím, že ani nepsali, jestli budou, to je pocem, jestli budou měnit nějak ty tábory, zatím do nich nic tam nebylo. Jo. Ty vado. Přechovu jsem říkat, že jsem lovec, ne? Tak teď doběhni, teď už ji budeme následovat. Pojď sem. Já se netrefím. A, už zdechla. No, jde mi kosti.
Alka moje. Tak mi došly šípy, jo, to já jsem všichni vystřílel. To jsem teda. A vem si to, vem si melouna. A to je stamina špatná. Dobře. Hele lidi, já si myslím, že tady tímto můžeme ukončit tohle videjko. Bude trošku kratší, protože mě fakt nenapadá, co bych vám k tomu ještě něco jiného řekl. Myslím, že ty novinky jsou všechny. Na pár možná maličkostí, které jsem zapomněl, a ty nejsou tak důležitý. To bylo spíš opravení, o nějaký úpravy nebo opravy těch textur a podobně, jak jsem říkal, ty zvířata. Ale myslím, že nic zásadního, nebo myslím si, že nic zásadního snad jsem nezapomněl. Jestli jo, hele, tak když tak napište mi když tak lidi do komentů, jo, jestli náhodou se na něco nezapomněl, ale já si fakt myslím, že to je všechno. No. Vlka jsme neviděli teda, ten nějak ke mně nechce. Já si tady můžu rozšajnit vlastně, to je to úplně šajní, úplně, no, to je světlo, ty vado. Intim, čo spíš. No, ale. Tohle super. Ty truhly se mi uvolňují, nebo taková velká spotřeba. To se mi líbí tady ty skřínky, no ale. Tak se jich tam vejde po 20, že jo. Taky dobrý. Každý ušetřený místo. Dobrý. Tady mám tu bramboru pořád, ještě jsem jim tady tu nezasadil. Pak taky chci dokončit, to jsem vlastně taky začal, že jo, a nedokončil. Ne, já to musím trošku tady zase rozjet. No, trošku na tom strávit nějaký čas, abych to tady pěkně dokončil. Dal nějaký úpravičky, abyste byli spokojení. Někdy mi vlastně i si pamatuju, jak jsem dělal to video tipy a triky, někdo psal, že vlastně i na ten hliník, kde prostě vzít tady ta bedna. Já se přiznám, že jsem s ním tak daleko nechodil, takže to se zatím asi ještě dá, když se s tím dá chodit. Takže by to asi nemusel být problém. Pak to vyzkouším, protože ten hliník se taky budu chtít udělat nějaký zásoby, i když zatím mám, jo. A nepočítám, že bych něco dneska extra stavěl. Tady ještě projdem, jen tak v rychlosti. Ne, nic tady extra není. Novýho. Takže fakt lidi nic, no. Určitě si tím přijde. Já doufám teda, že u dalšího updateu už bude... Updateu. Občas mluvím docela divoce, že už konečně bude nějaký to železný náčiní. A možná by mohli přijít i třeba s nějakou další třeba zbraní, jako jo, protože nevím, když můžeš mít tady mixéry, jo, neboli míchačky, proč by si nemohl mít i třeba nějakou jinčí, lepší zbraň. A jestli třeba udělají i víc druhů těch zombíků, nebo vlastně tady jsou to vambici, kříženci, že jo. Tak uvidíme. Hele lidi, tak já se s váma rozloučím. Ještě jednou moc děkuju za shlídnutí. A opravdu, komu se líbí, dejte like, dejte koment, jo. Nakonec dejte zvoneček a budeme všichni rádi. Ale mějte se krásně a čau.